Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Danes. To příští video, jak jste nečekali, kdy jsem to vypnul, tak se mi nějak čas... Ne, prostě se mi to nějak vyplo a už jsem prostě nemohl natáčet. A zase jsem mohl natáčet jen 10 minut, takže po každém videu až to zaplatím 137 korun, abych mohl mít třeba i hodinový. Tak to bude chvilku netrvat, ale prostě až neviděl, no prostě až budu mít 137 korun, tak si zaplatím. No, takže se zase pustíme do hry. Teď si vezmu tady tu. Takže se omlouvám, že jste nevěděli a co a jak. Nic neděláš, co? Já tě ubližuji. Aha, tak tak. Ne. To jsem mohl vědět dřív, ne? Ale co, že nic nedělá? Tak to ne. Hej, tyjo, pojď. Těžký, jsi skována před kameny. Nes. Ano. Ježiši, to je nějaký... No, hardcore. Jo. Produce. Ty vole, ne. Takže si uděláme ještě jedno kolo. Necháme si asi tady tu marginalie, nebo nevím. Tak. Tam má vždycky štěstíčko. Myslím, se u něj dostanu víc peněz. A nějaký ty izáky, který si fakt oblíbím, jako který budou fakt dobrý schopnosti, tak si udělám na party a třeba budou 5 partů, aby byla ta hodina prostě. Na těch 50 minut, ne? A to asi bude hodina, ne? Já si vybuchnu něco, co? Vloukni. Dělej. Nemám rád nepřátelé. Já si nikdo. Tak jdeme na bossa, nebo si jdem ještě pro něco dobrého. Tím myslím do té královské uličky, nebo prostě jak je tam ta korunka. Jo, tady. Tu bohužel nic nedělám. Čekat. Tak. Jsem si musel odkliknout. Může. Super. Co dělá? Hide of Princess? No, tak to si nenechám. No, dobrý. Kašun. Kvůli tomu se ubral jenom srdíčko. Půl srdíčka jsem si ubral. Tak byl podrobnější. A hlavně tady to jméno té hry vám napíšu no prostě jak to nahraju, tak tam bude už napsaný to jméno. To jméno, no, té hry. To jsi nějaká rozvěká. Ne, peníze! Dělej. Jo, to mě to vůbec nejde.
Jsem ty nenažvaný. No jdu pořád. To nedá snad. Yes, yes, yes. Neži. Takže ještě jednou si zahrajeme. Jak mi to nejde. A já si pořád, já mám nejradši tady tu prostě. Protože já vždycky mám nejradši, že vždycky promluvím na toho ďábla. Tak on začne nesmírně dobrý damage. Ale musím najít do něj healu, ne? Ty jo, no. Ty. A bomba, tam je fakt dobrá, no. Penízky. Tebe taky nemám rád. Když tebe jsem chtěl. Jo. Ježiši, blbý muk, to jsem chtěl taky vytravit. A. Ček. Co to je? O, krvavý ves. Pustý, mám krvavý, vždycky chci. Jsem ještě jedné mě. To asi ještě pravděpodobně. Nebo nějaký peníze. Protože já chci nějaký dobrý věci. Kdo si koupil. No uvidíme, jestli to teda dám. Aspoň kousíček ještě. Mám ještě 3 minuty. Jež. Možná tady to bude na ty party. Tak já to udělám takhle. Já se za vámi loučím, já to hned zase budu nahrávat. Já se s vámi loučím a zatím čus.